No, takže vítej u mě Faťasu zase po nějakém čase, tady už to znáš, tady jsme to jenom trošku přeorganizovali, trošku ti to chci ukázat, je protože mám nový prostor vedle, takže jsem rozšířil vlastně dvakrát aťas. Tady vlastně přesunu spíš takovou prašnější práci, můžu dělat na nějakých objektech, tohle to je do Orleánce a to udělat, natočíme příště a doufám, že už budu mít fotky odtamtáť. No ale hlavně se tady objevily tady ve stěně dveře a tady je ten právě nový prostor. Nový prostor, který má krásnou, prostě světlejší podlahu, lepší světlo. A tady se těším, jak budu dělat, no. Tak tady tohleto vlastně už něco se dělalo tady. Tady mám takovou krásnou dvojitou zeď, takže máme tady odsaď i odsaď. Ale hlavně tady je skvělá místnost, kterou jsem si vysnil, stříkací. Tady mám stříkací odsávací stěnu, třikrát větší než do teďka, takže můžu dělat daleko víc obrazů najednou, zalakovávat, tady to třeba půjde všechno teďka pod UV lak, takže nemusím nic vynášet, přinášet, čekám, až to uschne, prostě to tam nabombím a čekám, až to uschne a pak se to vynese a přinese další várka. Takže takhle, co myslíš?